Čína, voli šumí po skalinách, za dětství se jara květ, zemský raj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Nad Tatrou sa blízka hromy divo biju, nad Tatrou sa blízka hromy divo biju, zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Děkujeme panu Dárebníkovi a zboru. V prvé řadě nesmíme zapomenout na hrdiny světové války, kteří položili své životy v nesmyslné válce. Právě legionáři bojující v Itálii, Francii, na srbské frontě a hlavně pak v Rusku byli propagátory samostatného státu Čechů a Slováků, z nichž tisíce z nich za tuto ideu položilo své životy. Legionáři při návratu do již nově vzniklé Československé republiky se stali základem nové branné moci. V tomto období nesmíme zapomenout na důležitou roli v domácím boji, kterou zastala česká obec Sokolská. Souhrn těchto událostí vedl nezadržitelně k rozpadu mocnářství a ke slavnému datu 28. října 1918, kdy byla vyhlášena Československá republika.